Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás zpět. Stále se nacházíme na Hindarsfjallu. A bohužel se mi v minulém díle nepodařilo splnit slib, který jsem vám dal, a sice podívat se za Yennefer a setkat se s ní. A v tomhle díle už se mi to doufejme podaří. Ale cestou se tady ještě podíváme. Who are you? Why are you here? Could ask you the same. Places like this, usually home to necrophages alone. They're corpse eaters, aye. And they grow bolder by the day. Takže s tím asi budu něco muset udělat, že jo? We'll kill them all. Clear the mine with our swords in our hands. Honor our fathers and do so. Sebevědomí je určitě dobrá věc, ale můžu vám pomoct. I'm a witcher. Could go with you and help. And steal the glory due us? No chance. Glory won't do much for you if ghouls are gnawing on your bones. When you're thinking it, makes sense. Jo. All right. You lead the way then. Okay. Mám tady jejich zdraví, takže budu muset hlídat. Pro vyhlas a slávu. Když jim mám pomoct zabít nekrofágy, tak bych si na to měl dát i správný olejíček proti nekrofágům. A taky bych si měl vzít do pazoury louch. Ale se na věc. Neříkali jste, že mám jít první? No, dobře. Tak, hoši. Počkat, to vypadá, že to bude trochu rozsáhlá oblast. Ne, díky. Počkej, Ježíš. Nevím, proč jsem schoval meč, opět. Se mi z nějakého neznámého důvodu povedlo meč schovat. Bacha na ty vypuchující bestie. No, obávám se, že tady mi louč vážně nebude stačit a bude to chtít kočku, protože jde vidět úplné hovno. A ne, tohle jsem nechtěl, chtěl jsem tohle. A tím pádem můžu louč schovat, protože mi je teď k ničemu. Že tady kromě truhle, kromě truhliček asi nepotřebuju nic, ovšem, tady je možná něco zajímavého. Ne, taky naprosto nic. Ale samozřejmě to pozbírám, že jo. Tak jdete, hoši? Algul. Sakra. A bestie mi dává rány pokaždé, když se jí dotknu. Sakra. Drag the corpses outside. To je vše? Other ghouls don't scorn their cousin's corpses. Aye. True. No, ale vedli jste si dobře. Seems Freya watches over us to have let you here. We're grateful, and will be for long. Díky, jsem nečekal. Folk are generous with gratitude, not so much with coin. Oh, hi. Sorry. Afterglow of the battle, we're still caught up. Damn, you slice them good. Here. A to už jsem vůbec nečekal, tak jo, thanks. Díky. Farewell. Bohem tedy. Ale vraže do mě nemusíte. Dokonce i truhla nevde sejde. Prvotřídní oběšenců věd. Tak, to mám radost maximální. To mám radost maximální, protože to je proti lidem, ten se hodí často. Zbraň vypadá zajímavě. Igni, Irden a šance na vrávorání. Tak to je paráda. 3 sloty, lepší poškození, potřebná úroveň dostatečná. Kamaráde, jdeš okamžitě do mé pazoury. A teď, jaké kameny? Ne, kameny. Tady vlastně potřebuju ty, ano, runové kameny. Tak, samozřejmě, asi černobožců. Nemám lepší nějaký, alespoň, no já jich mám spoustu. Šance na podpálení, proč ne? Šance na zmrazení, to asi nebudu kombinovat. Síla znamení 3%, mohl bych. Průraznost zbroje nepotřebuju na stříbrném. Šance na vrávorání. A já si myslím, že tam dám dva ty
Černobohovi, ano. A no. Paráda, jsem spokojený s novým úlovkem. Nestává se mi to tak často, že bych našel něco, co by bylo lepší než zbraň, kterou mám aktuálně na sobě vždycky. Takže to mám radost. Co řveš? Ještě před chvilkou si na mě byl úctivý. Ale já mám pocit, že tady byla ještě jedna cesta a tu se podívám určitě. Aha, tak ta cesta byla tak dlouhá, že končí rovnou před mým nosem. No, nevadí. Tak, teď můžu ven. A můžu dát meditaci. A teď se můžu vydat směrem Jennifer. Kde seš? Tady seš. Klepna samozřejmě nemůže chybět a jde se na věc. Ještě předtím, rychlý save. A mrknu na mapu krátce, jestli tady není po cestě něco zajímavého, no, nějaký chrám, pevnost či co, vesnička zřejmě. A jen čeká zde. Mohl bych to stříhnout přes hory, ale myslím, že půjdu tudma. Po cestě půjdu. Protože ty hory vypadají dost neprůchozí. Ještě by tady nám ptáci do toho. A no, tam projít nejde. Hlídaný poklad. Hlídaný poklad kým? Či čím? Vidíte to? Já ne. Je to nějaký přízrak. Je to nějaký přízrak. A tohle třeba využít. Je potřeba olej proti přízrakům, přeludům. Ano. A je dokonce vylepšený. A mám nový stříbrný meč. Co víc si přát? Dám si ještě vylepšený hrom. Kven už mám. A jde se na to. Ty. Bestie jedna. Aha, Tak tady jsem asi tak extrémní přípravy nepotřeboval. Nevadí, slabší glyf Ardu, safírový prášek, vynikající olej proti... Ha. No není to parádní epizoda? Pro mě určitě. V jednom díle najít dva vynikající oleje, nebo respektive nákresy na vynikající oleje. Sakra, to mi dělá radost. Oleje tady. Prvotřídní oběšenců. Hotovo. Prvotřídní proti hmyzovitým nemám ten vylepšený. A pozor. To samé se dá říct o tom proti hybridům. To je škoda ovšem. A mám. Ale teď mi něco chybí. A chybí mi Albedo, jak chcete. Myslím, že mám na něho recept. Alchymistická substance to je a na to potřebuju bílého racka. Na bílého racka mám taky recept. To je alkohol. Tak, tím pádem si můžu udělat Albedo. A tím pádem mohu udělat vylepšený prvotřídní olej proti hybridu. To slyším moc rád. Co je tohle? Játra jeskyního trola, no sakra. Tak, zpět tedy ke klepně. Doufám, že se moc nenudělá bez mé přítomnosti. A pokračuju dál. No, vzhledem k tomu, že už jsem téměř tady, tak můžu zlézt. Něco zajímavého? To bude zřejmě, ano, jak vidíte podle toho sněhu, no, když tady to není až tak patrné jak ve Velenu, protože tam ten sníh byl opravdu jako pěst na oko, když to tady na Skellige ten sníh není až tak neobvyklá záležitost. Ale je to ta vesnice, na kterou přepadl divoký hon. Nic, dívám se, co tady provádíte. Co to je za seance? O, vy se modlíte. Dobrá, nechám vás se modlit.
a zajdu za jen. Mám takový pocit, že stejně tu vesnici budeme muset prozkoumat, až si s ní promluvím. O, magie. Lidi se nám zhmotňují přímo před očima. Už jsem chtěl říct, že se mě nebojí. A tamhle dále vidíme Yennefer. Ahoj. Greetings, Yen. Good thing you're here. The frostbite was starting to set in. Myslím, že jsi oblečená dobře. Ale mohla ses oblíct ještě lépe. You should have dressed warmer. Next you'll be pinning mittens to my coat. Can we go? Yeah. Quite a few years since I was last on Hindisfjall. But if I remember correctly, Lofoten should be this way. Nebudeš mi věřit, ale právě jsem Lofoten mi přešel. Raised huts and fresh graves. This must be it. Gathering of some kind. We've come at a bad time. There's no good time to talk about the Wild Hunt. Teď už se možná dozvím, co tady provádějí. Kurma jen, kurma, veď mě. Ritual of some kind. We'll have to wait. We'll do no such thing. Dear sisters, pardon the interruption, but we've an important matter to discuss. Can you not see we're commemorating the dead? So. And we're looking for someone who's still alive. Please, this is urgent. Then speak. Vaší vesnici přizničil divoký hon. They say the Wild Hunt destroyed this village. Trochu soli do rány přidávám, ale... That is true. Though few believe us. You don't either, I'm sure. Did you see riders on skeletal horses, wearing frost-covered armor? Aye, that's how it was. They landed on our shores in a ship made of the claws of dead men, like in the ballads. Leif yelled to grab the children. Then they came, cut him across his face. He tried to whisper. Only blood came out. Nutno všem podotknout. You were to ask about someone, not prod their wounds. That's enough. What happened then? Ještě bych si rád poslechl něco více. To get help, to get Leif. But so many bodies. Já myslím, že více asi si žádné nepotřebujeme. To je mi samozřejmě jasné. A to doskakování těch předmětů mě trochu zlobí. Nevím, proč se to děje. Towards the sea, through the ravine, on horses made of bones. Bones and ice and... Enough! Get to the point. Now. Hráme i s tou mladou ženou s bělavými vlasy. We're looking for a young woman, name of Ciri. Ashen hair, green eyes. I'm sorry. She is not here. Unless she lies in a grave. That is, I do not recall one by that name. But I've buried so many. I may have forgotten. This Ciri, has she a scar here on her cheek? Yes, what happened to her? Don't know. Saw her but for a moment, right before it all. She was in the stables with Craven. A thousand curses upon him. A to je kdo? A co tady dělala vůbec, jestli víte? Remember anything else, anything at all? Only that she seemed tired, very tired. And her hair was wet. Great. So we know she bathed. Progress. I'm sorry, Craven. My apologies. Craven could have told you more. Koho ti myslíš? This Craven you mention, does he have a name? He did. Until the elders struck him from the saga of ancestors. It's as if he has ceased to exist. The lore forbids anyone from touching him, speaking to him, sakra. Even uttering his name. So udělal? What did he do to deserve that? He fled from the Wild Hunt. He alone. Jediný? We need to talk to him. Tomu se mi nechce even věřit. If it's not in keeping with your customs. You've come too late. He went to the garden.
to fight Morkvar. Morkvar. O tom už jsem slyšel ve vedlejší vesnici, to bylo na nástěnce, jako nový quest pro mě. A mimochodem, zbabilci obvykle s nestvůrami nebojují. A coward who willingly seeks battle? Am I the only one who sees the contradiction? That's why he did it. Craven knew he would prove the elders wrong only if he killed Morkvar. Jako zbabilos mi to nepřipadá útes před divokým hodem, honem. And his name. Trial by ordeal. Very Skelligan. I do not mock your laws. Please also respect ours. A kde bych tu posvátnou zahradu našel? Where is this holy garden? Not far from here. North. We cultivated healing herbs there once. And now? Now we walk only as far as the tree the goddess planted. We place our offerings and make our pleas before it. Those who venture below remain in the garden forever. A ten Morkvarg, řeknete mi k tomu něco víc? Morkvarg. What's that? Who you mean? The vilest man ever to inhabit Skellige. Nothing was ever sacred to him. He attacked his own clan's lands, took gold from Nilfgaard, jako killed children, bestie. Pregnant women. Mm-hmm. No type. They said he feared only one thing, the wrath of the gods. Morkvarg sought to prove how wrong they were, so he sailed to Hindisfjall to ransack the goddess's garden. This was over a decade ago. Archpriestess Ulva stood in his way. He thrust a blade between her ribs and cast her down in the mud. As her lifeblood left her, she cursed him. And Morkvarg transformed into a beast. A curse? A monster? You've got some work to do. To jo. Mohu vás Morkvarga zbavit, samozřejmě. I can get rid of Morkvarg. Don't know what he's turned into, but a silver sword should do the trick. It's not that simple. There have been those who have bested Morkvarg, yet he always returns. So, it's a complex curse. Určitě tam bude nějaká kletba, která bude potřeba zrušit. I understand, but I've told you all I know. Speak with Toradar's son, Einar. He was in the garden when Morkvarg and his men attacked. He saw what happened. Of all the pilgrims there at the time, he alone escaped with his life. He settled in Larvik. You'll find him there at the landing, provided he's not out Dobře. To sea when you arrive. Tam jsem přišel. Já vám tedy děkuji prozatím za pomoc. Thanks for your help. I understand you intend to enter the garden. No, budu muset. I dislike it when foreigners enter the sacred grounds. To si nemusela dodávat, holka. But so be it. Custom demands pilgrims make an offering of their own blood before the tree. Craven surely did so. Unless he lacked not only courage, but respect for Freyr as well. You needn't worry about us. Geralt and I always give the gods the respect they are due. Najdi Freynu zahradu a podívej se po zbabilcovi. Tak, já se podívám na ty questy, jestli jsou nějak propojené. Já myslím, že nebudou. Najdi zahradu, kde sídlí Netfor. Mám si promluvit o té kletbě s Einarem. A ten hlavní úkol nás vede taky do té Freyne zahradě. Takže asi bych měl nejdříve si promluvit s Einarem. Akorát mám pocit, jen budeš chtít se mnou? Aha, pozor. Tak, tohle jsem chtěl. A jen, nebude ti vadit, když použiju rychlé cestování? Přece jenom... Tak, tady je. Doufám, že mi neuteče někde na moře. Worried this trail might have gone cold. Nekecej blbě. How exactly? You could stand to be nicer sometimes. Sakra. Geralt trpí samomluvou. Yennefer tady očividně není. Ale tomu nezabrání, aby mlelo pantem. Doufám, že mě to nezabije. To je ožrala, to není Einar, ale tady je Einar. You're a you dimwit! Drop one more and I'll keelhaul you! Got a minute? Prepare my boat, can't you see? Nilfgaardian dog.
Got bigger game in mind. Morkvarg. Oh, so them's your apples. All right, ask away. Ah, ta zahrada. Co se tam vůbec stalo? You were there when Morkvarg raided the garden. Heard you alone survived. A nebo keca. I managed to flee. Great Mother was looking out for me that day. No, nevím, jestli to bylo její zasluhou, ale budíš. But she didn't give a lick about the priestesses. Apparently. Morkvarg had them bound, then slit their throats like horses for the sacrifice. No, chápu to, nechápu, ale chápu to, že takové bestie bohužel existují. He laughed. But Archpriestess Ulver cursed him with her dying breath. You are beastly now, remain so forevermore. A ty jsi jim teda nepomohl? Didn't help the priestesses. Why not? How could I? Alone against a dozen raiders that... Why are you staring? Just wondering. You people, obsessed with honor, courage and so on. Jak to, že z tebe neudělali papioce s velkým Z uvozovka? I ain't proud of it. Since that day, I've been seeking a worthy death. No, možná, že udělali. Seems the goddess, she's not seen fit to summon me yet. A co se stalo Morkvargovi? What happened to Morkvarg? Hard to believe, but fur rose through his skin and his mug stretched forth into a muzzle like a dog's or a wolf's. He howled, long and grieving, then lunged at his men. They tried to run, but he was fast as lightning. As he killed them, clamped his jaws round their throats, they turned to ash, just like that. Ash that seeped from twixt his fangs. Not good. Curse must be complex. No. Such is the Great Mother's power. Dobře, díky. Tak to jsou zajímavé informace. Určitě víme o trochu více. No a teď je potřeba najít tu zahradu. A cestování nebude nutné použít, protože než bych došel zpátky, tak to můžu rovnou nasednout na náklepnu. A jedu. Jedu, nese na věc. Rychlý save. Nezapomenout. Asi bych měl jet opravdu po cestě, protože tady ty hory není to nic jednoduché, není to jakoby složité zabloudit, takže tak. Otázka je, kde mě čeká Jen, jestli už se tam vydala. Nevím, kud vám mě ta cesta vede. Ale myslím, že tady už schlapně můžu se sednout. Tak. Tady je nějaká cesta, která vede... Vede? Dovnitř? Nevede dovnitř. Najdi Morkvarga. Bude tady nějaký hlavní vstup, anebo... tady je Jen. Just one morsel. No, to netrvalo dlouho. One piece. A crumb. Food. Food. Shite. Not again. Not again. Najdi pomocí zaklinackých smyslů z babelcovy stopy u posvátného stromu. Mě by zajímalo, jak jsou ty dva questy stále propojené. Jak... najdi zaklínack pomocí... Jasně, najdi ty stopy a co říká tenhle. Najdi Morkvarga. No to ne to. To je zajímavé, že dva questy souběžně po mně chtějí stejnou věc. Let's go to that tree the sisters mentioned. Plan to bleed yourself for the goddess? Not necessarily, but Craven did. We just might pick up his scent. Tak, jsem zde. Craven was here. Look, the impression. Kneeled down on one knee and cut himself to make the offering. Bloodstains, see them? Mm-hmm. No. I may be inhumanly beautiful, but I don't have superhuman senses. Not like you. Which is why you should stay up here.
No offense, but in that undergrowth and mud, you'd be like a... ball and chain? Víceméně. Planned to say it gentler, but yeah, that's basically what I had in mind. Fine. We'll do as you say. If the need arises, I can cast spells from up here. Dobře, zatím se měj. Fine. See you later then. Don't get hurt. Remember, I need you if I'm to find Ciri. Toho jsem si vědom. Oh, come. I was just teasing. Fool. I need you. Period. Better? Better. Sleduj zbavocou stopu pomocí zaklínačských smyslů. Tady nám začíná... Craven's blood. Flowing profusely. Trails to jako udělal tímhle sekáčkem? Ty vole. Vypadá to, že ta bohyně až moc chtivá. Tady stále vidím tu krev. Au. Tady vidím nějaké stopy. A kde je vlkodlak? Tam jsou i vlci. Tady máme nějaké mrtvolky. Morkvark doesn't eat his victims. Strange. Is it Craven? No, this one's been here a while. What? I can't hear you. If you want to chat, come closer. Her senses are really dull. Monster tracks. Running. Chasing something. Okay, pokračuji. Looks like Morkvark got bored of sneaking around and attacked. Ow. Ow. Sakra, sakra, sakra. Nesrte mě, hoši. Očí játra, proč ne? Tak, další stopy pokračují zde. Myslím si, že... ty stopy ani nemusím prozkoumávat, stačí, když prostě je budu následovat. A? Zamčeno. Door won't budge. Craven must have blocked it, or it's just locked. Okolo. Gotta go round. Tím chceš říct co? Tím chceš říct třeba okolo takhle? Je to dostatečně okolo? Tím si nejsem tak úplně jistý. Tady asi neprojdu nikde. To je... to bude bludiště jako prase, já už to vidím. Pozor, tudy ovšem projít můžu. A krve je tady taky dostatek. A zlomené hrábě. A opravdu ne, děkuji. Já půjdu radši tou levou stranou, když se mám držet na levé straně. Půjdu do prdele, leda tak. A tady taky potřebuju klíč. To je super, no takže třeba levá strana bude zamčená. Nebo celá ta střední strana bude zamčená. A teď jak se tam dostat? Nijak. Já už to vidím. Tady strávím 100 let blouděním a blouděním a blouděním a blouděním. A blouděním. A ještě trochu blouděním. Tady je to zamčené, tady se ani nemusím pokoušet. Co takhle tady vyskočit? OK. Jsem se lekl. Gotta go down, provided I can open the sluice. Mechanism looks pretty standard. One lever to choose the sluice gate, the other to work it. Ha! Do prdele, mám otevřít stavidla. Aha. OK. Otevřelo se nějaké jiné stavidlo? Nebo se otevřelo leda tak hovno? Které potřebuju? Zase, že tohle nedělá vůbec nic. Teď se otevřelo tady nějaké. Nevím, k čemu mi to pomůže.
No, to fakt vážně netuším. Tady s tím středem se nedá dělat nic. Co udělá? The floodgates open, but nothing's happening. The floodgates open, but nothing's happening. Ne. Nesnáším haranky, které mi nedávají vůbec žádný smysl. Nechápu, co mám udělat. Můžu sebrat to květní lístky. Tahle je prostě neaktivní a tady tyhle dvě nedělají... The floodgates open, but nothing's happening. Nebo respektive... Nepochopil jsem smysl toho, co dělají. Vůbec ne. Jakým způsobem jsou mezi sebou provázané? Jasně, takže je to buď to levé, nebo to úplně pravé. To střední prostě dělá úplné hovno. Když... Jenom se prohodí tyhle dvě prostě? Ne, tím se zavřou úplně, nebo co? No ty vole. Tak. Netuším, a hlavně ani nevím kam se... Aha! Dobře no, tak jsem právě udělal něco, co jsem vůbec nechtěl. Nevadí, i takovéhle věci se dějí. Uspěl jsem nechtěně. Co bych tady měl najít? Stopy tady nemám nikde. Je tady nějaká budovička a tady. Pozor. Kosti. Untouched. No sign of feeding. Žádné stopy ohryzání. Frog doesn't devour his victims. To už si říkal. Co to, kdybych si trochu rozsvítil? To se bude hodit. Tady jinak nic není. Kromě toho řetězu s utrhnutou nohou. Nebo rukou, nebo tlapou, nebo co to je. It's grew back. It always grows back. Starting to envy you. Wish to hear a story. Dobře. Samozřejmě vyslechnout si ho můžu. If I have to, I'm all ears. Warriors came. They knew they could not kill me. So they laid a trap. Chained me down. Locked me in here. Know what I did? I bit my leg off. To free myself. Every bite brought pain. Nevím, jestli chceš, abych tě litoval, zatím asi ještě určitě nebudu. Biting off your own limbs hurts. Who would have thunk? You don't understand. This was more. My mouth burned. Like swallowing fire. As if all inside me was torn. Felt I would die. Prožíváš to dost. But I did it. And then I shredded them, dashed them to bits, made tiny crumbs of those plowing heroes. Čekáš snad lítost? A má ten příběh nějakou pointu, co mi chceš tím říct? Your story have a point, or just doing some chest pounding. The moral is
You cannot kill me. Cannot stop me. I'll not be bound. Break any fetters! The curse. Free me, or I'll return to get you again! Au! A do prdele. Sejmi se mě klepu, ale očividně jsi mi tu možnost nedal, pape. Byla špatná volba. A očividně ten art byl taky špatná volba. No. Interakce. Willing to talk now? Only now can I. Slash is the curse. Makes me bite, scratch, mangle, till I drop. You've got time before the blood's gone from me, and I return. Listen carefully. Poslouchám, poslouchám. Undo the curse. Free me. Finally, I will reward you. No, věřím, že to jsou asi drsná muka. Do nekonečna takhle trpět pořád. Hledám zbabilce. Looking for a man named Craven. Apparently came here to kill you. Seems it didn't work out. Those who come rarely introduce themselves. What did he look like? To nevím. No idea. Then I cannot help you. I've shredded many. Říkal jsi něco o odměně? Mentioned a reward of some kind. Looted, raided, drunk most away, all but one. True treasure. Dobře. So, no joy in being a jak bych ti teda pomohl? Jak tu kletbu strhnout? It's the worst. Not the garden to which I'm bound even, but the hunger. Anything I devour returns to ash. Ash, I cannot eat, I cannot drink, yet I bloody live and roam and prowl. The hunger is terrible. I bite my own flesh. But the smallest morsel burns my throat. Everlasting hunger, classic as curses go. Goes to explain why all those corpses went untouched. Help, or I'll return. Nejdeš na to úplně dobrým způsobem, ale i přesto zjistím, co se dá udělat a pokusím se pomoct. See and do, or I shall return. Nakrmit? A to bych dělal proč? A nevím čím bych ho měl nakrmit? Snílé maso? Jakože bych ho nějak otrávil? To je asi blbost. See if we can do this the easy way. Morkvarg, of my own free will, I offer you this fare. Now dig in. Won't turn to ash. Won't know until you try. Come on, a spoonful for daddy.
Fuck! This shite again! Dobře, s Bohem zatím. Zmizel mi ten quest? A to bylo v Rouše vlčím. Tohle jsem nechtěl, jsem se podívat na to. Mark Park broke through this door. Must have smelled something beyond it. Need the key. Klíč, klíč, klíč. Pořád jenom klíč. No. Dámy a pánové, já myslím, že tohle bude nejlepší okamžik pro to se s vámi rozloučit. A v dalším díle se všemu podíváme na zoubek. Pokusím se nějakým způsobem odstranit tu kletbu z toho vlkodlaka. Pokusím se najít zbabělce. A uvidíme, co vše se ještě v téhle frejně zahradě odehraje. A děkuji vám všem za pozornost. A brzy zase na viděnou naslyšenou.